V dnešním videu si zahraju nový Pet Simulator 99, takže na začátek si tady máme vybrat dva pety, tak já bych si vybral asi tohodle axolotla a tohodle psa, nevím co to přesně je, tady se mě tolik nelíbí, tak si vyberu tyhle ty, které mají hodnotu stejnou. Tak, kdo by náhodou Pet Simulator neznal, tak tady si můžeme kupovat takhle, tady máme pety, děláváme, takže já tady teď nám cheater klik, a nebo víte co udělám, tam 6. Tak, teď se nám to bude těšit automaticky. Nějaký dáreček. To jsme dostali hodně peněz, tak rovnou si odemkneme novou arénu. Tak, zase samozřejmě klikám. Teď opravdu klikám, teď nemám autoklikr. To můžete i slyšet, možná. A jaký tady máme všechny arény? Kde se to zjišťovalo? Nevím, jaký tady jsou arény, všechny různý, já totiž nemám ještě teleportér asi, tak to bude tím. Ale zkusíme se teď dostat třeba do arény číslo 10. Ale ještě předtím, než tam půjdeme, tak vám chci něco ukázat. Vy totiž v tomhle Pet Simulatoru, tady máte zadarmo diamanty, ale v tomhle Pet Simulatoru totiž máte takovou věc, že když chcete do Trading Plazy, tak musíte Rebirth jeden získat. A tady to potřebujete klíč, ten získáte v tom Rebirthu, to se vám otevře a tam je Trading Plaza v tom. Takže tady to je takový složitější trošku, nebo aspoň mně to tak přijde. Nevím, jak to je pro vás, ale já nejsem žádný Pet Simulator odborník úplně. Ale právě jsem si říkal, že když je ten Pet Simulator nový, takže bych ho mohl natočit. A zkusíme se teď dostat do té arény 10 třeba. Tak diváci, momentálně můžete vidět, že jsem dostal takovej speciální dáreček, kterýmu se říká hoverboard, takže tady můžu takhle jezdit po celé mapě, nebo spíš lítat a rovnou můžeme si otevřít další arénu. Vůbec jsem to nefarmil asi půl hodiny. Takže pokud chcete, abych získal Rebirth v Pet Simulatoru 99, tak dejte odběr, aby vám neuniklo další video, kde ten Rebirth už určitě získám.